Nadace Synod se v rámci své grantové politiky zaměřuje na oblast sociální, kulturní, vzdělávací, zájmovou a také sportovní. V pátek 19. června si pro výsledky svých žádostí přišli právě zástupci sportovní veřejnosti. V sále Klubu kultury v Uherském Hradišti se tak sešlo přes 200 příjemců, pro které byl samozřejmě přichystaný i krátký kulturně sportovní program. Na nadaci Synod se s žádostí o finanční podporu obrátilo asi 237 žadatelů, z nichž 218 splnilo námi vypsané podmínky a proto tihle všichni získali podporu ze strany naší nadace. Ani tentokrát jsme se nevešli do původně avizované částky 2 milionů korun, opět jsme ji přesáhli, tentokrát o 82 tisíc. Sportovní grant nemá být podporou velkých a prosperujících týmů, ale má naopak pomoci menším spolkům a sportovním organizacím. Hlavní důraz je přitom kladen na podporu dětí a mládeže. Směřování prostředků do malého sportu je na úplně minimální úrovni od státu, od sponzorů. Ten velký sport si nějak pomůže určitě, ale prostě ty děcka to mají složité a já si myslím, že děcka jsou naše naděje. Je to něco, co my jsme měli opečovávat. Grantový večer nadace podpořil svou přítomností i fotbalový reprezentant a uherskohradišťský rodák Michal Kadlec. Ten vzešel právě z řad absolventů zdejší fotbalové akademie a nechyběl ani další uherskohradišťský oblíbenec, bývalý hráč první FC Slovácko Petr Švancara nebo zdejší trenér Svatopluk Habanec. Letošní příjemci sportovního grantu ale rozhodně nejsou jen z řad fotbalistů. Žádali jsme konkrétně prostředky pro založení mladého družstva dobrovolných hasičů. Takže vlastně dětských, jak bych řekl, nebo začínajících dětských hasičů. Kompletně celou výbavu, kromě mašiny, kterou už vlastně máme jako my dobrovolní hasiči, ale kompletně dětskou výbavu, to znamená veškeré hadice, přetlakový ventil podle pojišťoven a tak dále. Je toho strašně moc fakt. Potřeba je vždycky hodně peněz, ale žádali jsme o 12 tisíc na balóny a výbavu. Žádali jsme tady o grant, protože tam máme malou přípravku nebo mladší žačky, tak jsem si dovolil napsat grant na nějaké vybavení, nějaké míče jim potřebujeme koupit, po případě teď do soutěže nějaké dresy, něco v tomto smyslu, že když to vyjde, tak budeme rádi. Nadace Synod plánuje v podzimním termínu vypsat ještě 2 granty, a to speciální a kulturní. I tady bude ve hře několik milionů korun.